Já jsem třeba koupil krásnou kytku. A vyrazil jsem jen tak nazdař Bůh po ulici. Chápete? A když jsem potkal nějakou sympatickou roštěnku, tak jsem jí tu kytku dal. A řekl jsem jí samozřejmě, smutně a srdcerivně, že jsem tady čekal úplně na jinou slečnu. Ta prostě nepřišla. Ale že to vůbec nevadí, protože je tady tahle mnohem hezčí, která si tu kytku zaslouží mnohem víc. Kolik byste řekla, že jsem měl úspěšnost? Čeho? Že jsem jí klofnul. Netipuju. Přes 90%! Fakt výborný fígl, jak si zajistit perfektní rande. A protože to fungovalo, tak jsem zkoušel rekordy. Rekordy? Kolik těch romantických slečen chytím na jednu kytku? Než uvadne. Úspěšnost byla nižší, protože tam muselo jít rychle. Oslovení, příběh skal a zase do ulic. Ty jdete si můj rekord na jednu kytku. Netipuju. A věřila byste, že čím víc ta kytka byla uhodlejší, tím více chytali. Ne, oni si mysleli, že jsem na tu uvadlou, hnusnou kytku prostě chytal tu holku tak dlouho, až ta kytka prostě zvadla. Takže jsem stálej perfektní muž. Nádej, romantický. A já jsem pak ty kytky ani nekupoval normálně. Já jsem vždycky vyžebral v květinářství odpad. Protože nejdůležitější je